Takže vítám vás, paní a dámové, u takového speciálního videa, nebo jak to nazvat, je nepodstatný. A chtěl bych se zmínit o obrovském úspěchu Pavla Berana a Pavla Červinky na Arnold Europe Classic 2016, nebo jak se to přesně jmenuje, kde asi jistě víte, že Pavel Beran získal první místo a Pavel Červinka šesté místo. Neuvěřitelný, znova opakuju, neuvěřitelný úspěch. A chtěl bych se vyjádřit přímo k ním a dále, a hlavně proč tohle video natáčím, tak k tomu, co se děje na sociálních sítích kolem nich a proč mi některé věci přijdou absolutně absurdní nebo hloupí, i když za to někteří dotyční lidé nemohou. Takže koho tohle video nezajímá, není nic jednoduššího než co? Než ho vypnout. Komu můj názor na tohle zajímá, tak sledujte dále, budete jenom pár minutek. V prvé řadě tedy k úspěchu těmto dvou dotyčným lidem. Pokud jde o Pavla Červinku, šesté místo, na takové prestižní soutěži je, je svým způsobem výhra sama o sebe. Šesté místo je nádherné místo a nic víc asi k tomu nelze dodat. Pokud jde o Pavla Berana, tak první místo zcela upřímně, zcela upřímně, kdo to čekal, že bude první. Já, jelikož jsem obrovský vlastenec, tak jsem za to nesmírně rád a na druhém místě bych samozřejmě nejraději viděl Pavla Červinku. Ale abych se vrátil k Pavlovi Beranovi, tak první místo Zasloužený první místo je zkrátka pro Českou republiku obrovská podsta. E, pro fanoušky a pro Českou republiku. E, nutno podotnout, že první místo je opravdu oprávněné, protože forma berana byla prostě neuvěřitelná, opravdu neuvěřitelná. Asi se budu opakovat, slyšeli jste to hodněkrát, ale jeho úzký pás, pevný, tvrdý svaly, a co mu tu soutěž vyhrálo, tak souměrnost. Bez chyby, bez chyby, opravdu za tohle si třeba zrovna ten Filip Grznár, Káťa Kiptová a lidé kolem, co mu v tomhle pomáhali, všetci zaslouží prostě klobouček, klobouček, ale hlavně Pavel, že jo, ten si tím musel projít. Když teda o tomhle jsem mluvit nechtěl, ale zrovna třeba Filip Grznár tady v tomhle, kde vidět prostě, jaký on je že ho dokázal takhle vypicovat, prostě tohle z něho udělat, i když, jak říkám, ta největší, největší část jako úspěchu je, 90% úspěchu je samotného Pavla Berana, jo, ale Filip Grznár mu k tomu velice, velice jako dopomohl, což právě klobouk i Filipovi. Přece jenom Filip prostě nikdy, nikdy, bohužel, nebude až takhle, až takhle vynikající, Třeba se pletu, třeba se pletu, ale prostě nikdy nebude až na takové úrovni, aby mohl třeba dobít někdy v budoucnu profi, i když on je v jiné federaci a bla, bla, bla. Ale zkrátka třeba, aby se Filip Grzna dostal na Olympii. To je jednoduše nereálný. Za to u Pavla Berana je to třeba za 5-10 let opravdu reálné. Opravdu, ale to už jsme hodně v budoucnosti. Takže první místo, zasloužený první místo, zasloužený první místo neskutečná forma, klobou Pavel Červinka, šesté místo, jak už jsem říkal taky klobouk dolů. A teď k těm sociálním sítím a proč vlastně tady tohle video, tady tohle video natáčím. E, zmiňovat hejtry a lidi, jako co právě třeba do Pavla Červinku rejou, že prostě byl přesypaný a, blablabla, bla, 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 jako že tam toho prostě posílal moc, proto měl vypouklý břicho jak želva a takový sračky. K tomu se asi ani nemá cenu prostě vyjadřovat. Tohle jsou opravdu hlup, prostě hlupáci, tupci, názor, jakože je přesýpaný. Zcela upřímně tam je každý přesýpaný, ono o tom to je. A prostě urážet, urážet dotyčného člověka tady, tady tímhle je opravdu nesmysl. Uvědomte si, že on je Čech a prostě dělá reklamu celé České republice. A nechápu, proč ho lidé Češi, třeba Pavla Červinku. A bylo jich prostě hodně, což mě přijde absolutně nesmyslný. Jako, proč ho uráží? Jo? Oni často dělali jako že kdo je lepší Beran, kdo je lepší Červinka, což je normální. Ale proč to mnoho lidí vždycky dotahuje až do té takové té nepřátelské roviny? Zkrátka ano, Pavel Červinka tam byl největší, což je pravda, ale nejvíc souměrný a proto vyhrál byl Pavel Beran a tím bych to ukončil. Proč prostě říká Červinka byl přesýpaný kokot, bla, bla, bla. Je to Čech, tak si toho važme, že dopadl takhle a Bůh ví, jak dopadne v budoucnosti. Pokud jde tedy třeba o tu budoucnost, tak Pavel Červinka má neskutečný potenciál. On má na sobě v takovém věku tolik hmoty, že on pokud se s tím naučí ve finální fázi lépe pracovat, tak, tak, prostě i on může být profik a i on může atakovat tu Olympii. A to samé právě může i Pavel Beran. Před, právě před pár minuty jsem na Facebooku četl otázku na nějaké stránce, kde bylo, bude Pavel Beran lepší než Milan Šádek během několika let, ano, ne, samozřejmě všichni dali ano, opět ten styl a proč tohle video natáčím, opět prostě schválně někteří lidé, i když asi ten, ten ta první myšlenka nebyla jako zlá, ale opět prostě rozhazují dva český kulturisty proti sobě. A proto tohle video natáčím, Mě to přijde strašně nesmyslný, když nějaký Čech udělal obrovský úspěch, vyhrál Arnolda, proč hneďka říkat, bude to nejlepší kulturista, nebo je to nejlepší kulturista v současnosti a podobné věci, a teď ho srovnávat s jinýma Čechama, ten dotyčný člověk třeba co tu otázku na Facebook dal, tak to nemyslel zle, ale už ty komentáře pod tím a už to opravdu se zase začíná prostě akorát hádat a prostě šádek je takový, a ten je takový, a Beran je mladší o x let a prostě tohle, tohle je opravdu velký nesmysl. Obrovský nesmysl. Pavel Beran, pokud bude postupovat ovzvlášť takovýmhle tempem dále a dále, tak bude lepší než, než Milan Šádek ale prostě s jistotou to nikdo neví, jo. nikdo není věštec a ta budoucnost vždycky byla je a bude nejasná. A třeba Pavel Beran bude nejlepší kulturista všech dob v České republice, třeba ano. A třeba ne, já si přeju, aby byl, aby byli s Pavlem Čerinkou a prostě aby všetci čeští kulturisty na vrcholové úrovni toho dokázali za svůj život co nejvíc. To je, tohle, tohle je přece ta správná a dobrá myšlenka. A ne hneďka, dávat dva proti sobě a tam toho jednoho odsuzovat, protože je o trošku horší a podobně. Vsadím se, že kdyby vyhrál Pavel Červinka a Pavel Beran by byl třeba na šestém místě, zkrátka když se to přehodilo, no tak bude za plno hejtu na Pavla Berana a samozřejmě na Filipa Grznára a takovýchhle věcí. Proto tohle video píší, že prostě někteří lidi, i když to nemyslí z počátku zle, tak zamyslete se nad tím, co prostě na ten Facebook hážete. Vy toho svého. Uh, vzora, fanouška, nebo vy jste fanoušek, vy jste toho svého vzora, třeba toho Pavla Berana, vy ho uctíváte, máte ho prostě za poloboha, sledujete ho, on vás, od vás motivuje a podobně, to je všechno super, ale vy mu tady tímhle, někteří, někteří mu tady tímhle prostě vy sami jak kdyby škodíte. Jo? Tak jako tak a na závěr prostě chci říct, že jak Beran, tak Červinka si zaslouží respekt, tím bych to asi ukon, ukončil, a je super, jak dopadli. Oba dva. A prosím vás, někteří z vás, pokud na to teďka to video koukáte až po a zrovna patříte mezi ty, co třeba píšou věci, nějaké takovéhle věci na Facebooku, opravdu se zamyslete, akorát tím prostě škodíte. Jo. Pokud jste hejtři a děláte to schválně, abyste se nenudili, no tak jste idioti, no, co na to říct. Tak jo, to je asi tedy vše, co jsem chtěl říct a snad, snad třeba za rok opět u dalšího videa právě s Pavlem Beranem a s Pavlem Červinkou, že vyhráli další soutěž. Mějte se. Čau, čau.